Vážení televizní diváci, vítám vás u dalšího vydání Kobeřických minut. V naší knihovně si můžete vypůjčit nově také audioknihy. Jedním z relaxačních odpočinků je četba knih. Pestrý výběr mají naši čtenáři také v knihovně. Paní knihovnice se snaží nabídku stále zpestřovat a obohacovat nové tituly. Všichni ti, kterým se sice literatura líbí a zamlouvá, ale neradi čtou, si mohou nově vybrat audioknihy. Ty jsou do naší knihovny dodávány ve spolupráci s knihovnou Petra Bezruče v Opavě. Naši dorostenci obsadili ve finále turnaje výkonného výboru Moravskoslezského fotbalového svazu druhé místo, když v jeho průběhu jen jednou prohráli, a to s Vrbnem v poměru 2:3. Naopak vyhráli s Pavlovicemi 6:3, porazili Libhošť 5:2, Bohumín 4:1 a Polanku 8:7. Naše mužstvo reprezentovali Petr Sliška, Antonín Kubný, Patrik Hartmann, Tomáš Bolacký, Andreas Kolarčík, Martin Moravec, Martin Stříbný, Petr Vítek, Filip Kolek, Filip Peterek a Jan Christoph. V realizačním týmu byli Tomáš Stříbný, Pavel Krčma a Zdeněk Jurček. Blahopřejeme a děkujeme za vzornou reprezentaci. Starostové Hlučínska budou opět darovat krev. Stane se tak v termínech 7. a 14. dubna na transfuzní stanici v Opavě. Zároveň vyzývají všechny spoluobčany, aby také darovali tuto potřebnou tekutinu. Darovat krev můžeme v uvedený datum od 8 do 10 hodin, jinak po domluvě. Darujte krev se starosty Hlučínska. Je to totiž velice záslužná činnost, která pomůže zachránit lidské životy. V neděli 13. března se poběží 35. ročník Kobeřické dvacítky. Jubilejní ročník Kobeřické dvacítky bude mít jako vždy mezinárodní obsazení. Prezentace bude ukončena před 9. dopoledne a poběží se jako vždy v několika kategoriích od 6 let až po veterány. Start je naplánovan na 9. hodinu ráno a trasu by měli běžci zvládnout do 11. hodiny dopoledne, kdy dojde k vyhlášení výsledků. V cíli čeká běžce teplý čaj a ti nejlepší obdrží diplom a odměnu. Takže nezapomeňte, že v neděli 13. března se v Kobeřicích poběží populární Kobeřická dvacítka. Přijďte povzbudit naše borce, nebo se běhu můžete sami zúčastnit. A na závěr si ještě ve fotoreportáži připomeneme, jaký byl letošní masopustní rej.
A na závěr, jako vždy, tu ještě máme textové informace. Já se již s vámi rozloučím a těším se opět za týden, kdy budou připraveny další kobeřické minuty.